uslyšíte u dalšího technického hodinka. Dneska chodíme tady ty originální plastové nesmysly ze střechy a zkusíme vyrobit něco specifičnějšího. Vidíte, walking. Tak halbusy i příční titule jsou sundaný. Musíme pak hodit na eBay, uvidíme, jestli z toho ještě něco kápne. Každopádně, teď si musím uměřit základní rozměry a hlavně výšku, protože ta střecha, když tak možná vypadá, není úplně rovná. Mám mírnej rádius a tady doprostřed ta lampa neměla skoro žádnou vůli. Bylo to jen tak a omezovalo mě to v možnostech nastavení. To znamená, že nová zahrádka měla být malinko vyšší. Ta zahrádka by rozhodně neměla končit tady, protože to auto potom z boku bude mít nějakou svoji křivku a pak bude schod. Ideální bude, když ta zahrádka bude začínat někde v průsečíku téhle roviny a nějaký svojí výšky. Aspoň podle mýho názoru, tak si myslím, že by se mi to mohlo možná i líbit. Mám hotový takovýhle pěkný packy, pomocí kterých budu zahrádku připevňovat. Ty původní připevňovací závity mají průměr 6 mm, proto jsem logicky vyvrtal díly 6 mm, ale vzhledem k tomu, že tady jsou takovýhle zbytky tmelu a já bych ten tmel nerad poškodil a navíc chci mít trošičku manipulací prostor, abych mohl najít správnou pozici, tak jsem se rozhodl, že ty díly převrtám na 8 a tam mám milimetří 2 navrch. Teďka zkouším, jak to bude vypadat a jak to bude celý fungovat. Navrhnul jsem, aby ten střešní nosič byl trošičku vejš. Ta lampa, to sramu, tady to vidět, ona potřebuje docela dost místa, proto jsem byl nucený jít s tím až takhle nahoru. Každopádně, když jsem si to tam teďka lehce poskládal, ty podélný a příčný jeklity nejsou ještě svařený, když jsem tam jenom položil. A koukám na to, jak to vypadá a uznejte sami, vypadá to dost hnusně. Přemýšlím, co s tím. Myslím si, že ty stojky budu zkracovat. Že je prostě zkrátím, možná klidně třeba i na půlku. Ty stojky jsem zkrátil a podle mýho názoru to vypadá o hodně líp. Lampa hold prostě musí přijít nějakým způsobem takhle před to. Tam budu muset ještě navařit. Nedá se nic dělat, nebude to úplně nejpraktičtější, ta lampa bude taková vystrčená, nebude ochráněná, bude schytávat rány od větví, ale ona by měla něco vydržet. A hlavně, takhle to vypadá líp. Pro krásu se musí trpět. Ahoj, je další den, zahrádka je tak lehce povařená. Vzhledem k tomu, že jsem lepší brusič než svářeč, tak všechny ty sváry budou potřeba lehce přelíznout. Takže já jdu teď na to, vidíme, jak to bude vypadat dál.
vše. Tak zahrádka je namontovaná už poosní na zkoušku nahoře na autě. Většina věcí sedí poměrně hezky. Jsou tady taky nějaký detaily, které nesedí. Třeba tady ten svák bude potřebovat také přibrousit, aby si ta matka hezky sedla. Spíš řeším jinou věc. Pořád jsem se nerozhodl, jaký materiál použiju dovnitř jako výplň. Objevil jsem nedávno v nabídce nějakého německého marketu, a mám pocit, že to byla Edeka, takovouhle síť. Je to klasická cargo síť, která se používá na přimontování nebo připevnění palety při transportu v nějaký dodávce nebo na korbě auta. Má rozměr, myslím si, 1x1,5 metru. Ty mojí zahrádky docela přesně pasuje, ale zatím jsem nevymyslel, jak ji tam připevnit. Když jsem ji zkoušel přitáhnout kurtou, byl hodně volný a ani jsem to neskoušel projet. Jsem si naprosto jistý, že by to plácalo o střechu a že by to dělalo hluk za jízdy, což nechci. Pořád si hraju s myšlenkou, že bych jako výplň použil dřevo. To znamená, že bych navařil L-profil, na druhou stranu naproti úplně stejně. Jako když se dělá plot, bych tady takhle umístil prtínka, mrkový, patřený a černo. Takováhle plotová výplň je varianta číslo 2 a tenhle kousek je malej. Tenhle má 1,20 x 90, já bych potřeboval 1,50 m na 100. Každopádně, nejsem si úplně jistý, když tam tohleto navařím, si to nebude dělat hluk. To je věc, kterou asi pravděpodobně budu muset prostě zkoušet. Největší bota je asi tohle. Standardní anténa nejde prostě vytáhnout a ve zkušenosti vím, že když je vytažená takhle málo, tak to rádio skoro nehraje. Na trhu jsou aftermarketové antény, které jsou zhruba takhle dlouhý, pravděpodobně. Tahle ta originální bude pryč a přijde si nějaká aftermarketová. Tak jo, pro tenhle týden to je všechno, na zahrádce budu pracovat dál. Pokud jste se dokoukali až sem, tak děkuju. Sledujte kanál Postur a já se těším zase příště, zase z nějakého nejlepší. Tak ahoj.